A usmívat se. Přijde ten připadený ten slepec, co připadí. Teď za 15 minut. Přijde slepec, no, ne, ten do čtvrtek jako přepadli na Masaryčce. Včera byl to velký článek ode mě na celostátním webu, deníku. No a to bude to velký rachot. Teď přijde, no. Teď se byla s tetou, která to zorganizovala. No, kde je ten? No teď přijde autobusem, takže on tak jako přijde mluvit o tom, jak on přepadený, přichá na Andou Děský přichá. Jo, ona jeho... Se jmenuje? Veselý. Přesně. Je to ti v tom článku, ne? Je to ten článek. No, Veselý. Tak já bych vás chtěl přivítat na protestní akci. Jsme zde, abychom vyjádřili svůj nesouhlas se snížením trestu jednomu z korupce na Teplicku. Chtěl bych poděkovat všem, kteří přišli na dnešní akci. Chci zde přivítat Pavla Vaníčka, který vystoupí za občanské sdružení Herpno, které je součástí organizační skupiny protestu. Dále zde chci přivítat pana senátora Doubravu, který nás v našem protestu podpořil. Považuji za nutné na začátku dnešní akce shrnout, co tedy víme o případu, jaká byla úloha státního zastupitelství, jak probíhala a probíhá naše kampaň a alespoň ve stručnosti se zamyslet nad otázkou, jak dál. Takže k případu. Sdělovací prostředky od začátku o tomto případu, tedy napadení toho kluka z Děcáku, nejprve odmítala informovat, poté na základě celospolečenského nátlaku, kdy se tato informace šířila mezi lidmi, média podávala kuse a neúplné informace o případu a průběhu napadení a byla zde silná snaha celou věc bagatelizovat a zamést pod koberec. Jednou z mála výjimek tedy Ústecký deník, který o tom informoval poměrně dobře. Seznamme se nyní s výrokem předsedkyně trestního senátu Krajského soudu v Ústí nad Labem, který tento trestný čin soudil v první instanci. Dne 29. dubna 2010 v době od 13 do 16:30 hodin poblíž nádraží Českých drah Bohosudov v obci Krupka jej odvedli k Unčínskému potoku a odsouzený pod pohrůžkou zbytí jej donutil, ač věděl, že je mu 12 let, aby si klekla, sál mu pohlavní út. Také ho štípl nezjištěnými kleštěmi do malíku ruky proto, že nechtěl nezletilému spolupachateli sát pohlavní út. Nakonec to ze strachu poškozený učinil a musel spolknout jeho ejakulát, následně mu nařídili, aby se plazil, svlékl do slipu a vlezl do potoka, kde musel dělat kliky, stojky, po první stojce jej kopli do hlavy, aby další udělal o kus dál. Nařídili mu vylézt na můstek vysoký 150 cm, strčili ho a on upadl do potoka. Na okraji pole mu odsouzený nařídil, aby běžel, zakopl a upadl na zem, tak i dvakrát učinil. Nejméně 3krát chlapce vzali za ruce a nohy, rozhoupali a z výšky ho nechali dopadnout na zem. Poškozený musel nejméně 2krát zvednout dřevěnou desku a pustit si ji na hlavu, podráželi mu nohy, následně jich v úmyslu usmrtit. Společně fyzicky napadli střední až velkou intenzitou tak, že jej byli pěstmi, šlapali na něj, kopali do žeber, hlavy a dalších částí těla. V průběhu napadení se jej mladší z útočníků zeptal, zda ví, co dělal Hitler za války s cikánama v koncentráku, že to budou dělat s ním, protože je bílej. Musel se opřít o strom, sundat si slipy a tepláky a švihali ho páskem s kovovou úsponou na holé části těla i dozad. Udeřili jej klackem dozad a tímto jednáním poškozenému způsobili zlomeninu 7. žebra vpravo se zavzdušněním pravé pohrudniční dutiny, nalomení 10. žebra vlevo se zakrvácením levé pohrudniční dutiny, trhlinu sleziny s krevním výronem, pohmoždění levé ledviny, pohmoždění břišní slinivky a jater, tržně zmožděnou ránu pravé čelně temení krajiny hlavy, mnohočetné pohmožděniny trupu, hlavy i končetin, při pohmoždění svalů prodělal i mírnou formu crash syndromu. Musel být hospitalizován od 29.
která přešla v poruchu přizpůsobení a posttraumatickou stresovou poruchu. Krajský soud v Ústí nad Labem tento trestný čin odsoudil jako rasově motivovaný pokus o vraždu. Odborníci i mluvčí ústecké nemocnice totiž potvrdili, že kdyby ten kluk například upadl do bezvědomí a nepodařilo by se mu dostat nádraží, odkud mu byla přivolána pomoc, tak by zemřel. Do nemocnice byl převezen ve stavu, který ho ohrožoval na životě. Důvodů, proč jeden z těch útočníků dostal 10 let, však bylo více. Soudkyně Kamila Elsnicová k tomu v rozhovoru pro noviny uvedla: jednalo se o 4 provinění na dítěti ve věku 12 let. Mladiství byl o 4 roky starší. Chlapec bude mít následky na celý život. Za dobu, kterou ho týrali, za to, že mladistvého již nebude možné napravit, za to, že selhali všechny výchovné pohovory, že byl opakovaně projednáván za přestupek a to i za fyzické napadení, za to, že je proti němu v současné době vedeno x dalších trestních řízení. Proto mu soud za toto brutální lynčování udělil trest na samé horní hranici zákonné výměry. A mnozí z nás si řekli, že žijeme v právním státě, že skutečně rozhodují zákony a ty platí pro každého stejně. Pak ale přišlo vystřízlivění. Odvolací soud neuznal, že se jednalo o pokus o vraždu a zkrátil trest na 5 let. Kdo měl zájem na snížení trestu u takto otřesného a brutálního trestného činu? Nacionalisté to dávají za vinu Romům vůbec a přístupu společnosti k ním. Jsem však narazil na to, že celá řada Romů odsuzuje ten trestný čin, který se odehrál v Krupce, a nejen to. Řada z nich odsuzuje i to snížení trestu. A někteří se k tomu staví velice důrazně a jednoznačně. Mnozí z nich se připojili i k naší protestní petici. Přeci nemůže být ani v samotném zájmu Romů, pokud mezi nimi náš stát podporuje příživníky a kriminálníky na úkor těch slušných a poctivých. Pokud tedy snížení trestu není v zájmu samotných Romů, v čím zájmu tedy je? Když si pozorně pročteme všechny informace, které jsou k případu dostupné, jako červená nit se jimi táhne pochybná úloha krajského státního zastupitelství v celém případu. Krajské státní zastupitelství, které mělo vystupovat v roli veřejné žaloby, nepožadovalo souzení pro rasový motiv ani pro trestný čin pokusu o vraždu. Toto rozšíření musela udělat až sama soudkyně Kamila Elsnicová. Krajské státní zastupitelství se také proti jejímu rozhodnutí odvolalo. V předcházejícím případu, který soudila zhruba v červnu 2010, se objevila následující informace. Cituji: kritizovala i práci státní zástupkyně Hany Řehákové, která se prý dopouští nedbalostí soustavně. Za 7 let, co jsem u zdejšího soudu, nebyl jediný případ z její strany v pořádku, tomu řekla Elsnicová. V popisech činnosti ústeckého krajského státního zastupitelství vyplývají na povrch další špinavosti a nepořádky v nejrůznějších souvislostech. Je tedy více než pravděpodobné, že činnost krajského státního zastupitelství v tomto případu byla motivována osobními kariéristickými zájmy činitelů krajského státního zastupitelství. Ano, obvykle je obtížné prokázat, zda se jednalo o pokus o vraždu. To víme i z jiných případů. K tomu, aby toto bylo prokázáno, je nezbytná součinnost všech orgánů činných v trestním řízení i ve vyšetřování a jejich snaha hledat pravdu a usilovat o spravedlnost. Ani jedna z těchto snah však evidentně není ústeckému krajskému státnímu zastupitelství vlastní. Státnímu zastupitelství